Ahoj všichni, já vás zdravím, vítám vás u dalšího videa velmi populární série Bankrot. Ahoj ještě jednou. Série Bankrot, kdy hrajeme za Lukase Podolského jakožto manažera prvního FC Kolín, který zbankrotoval, musel prodat a propustit všechny prakticky své hráče, kteří brali nějakým způsobem více peněz a měli plat více jak 10 000 euro týdně. Někteří hráči byli schopni kývnout na nižší plat, aby nebrali více jak těch kýžených 10 000. Kolín musel nabrat juniory, musel nabrat volné hráče a bojuje o záchranu v Bundeslize. Tady vidíte tým, který se o to snaží, hráči jako Švébe či Ibers, ti právě šli dolů s platovými podmínkami, souhlasili s tím, že budou brát méně peněz, stejně jako Thielmann, aby mohli pokračovat v Kolíně a pomoci mu v cestě za záchranou. Máme tu spoustu hráčů, kteří nějakým způsobem bojují o to, aby Kolín fungoval. Úplně na začátek toho videa, než se vrhneme přímo do zápasu, chci poděkovat za to, že se díváte, chci poděkovat všem držitelům permanentek a jmenovitě na obrazovce těm, kteří drží VIP permanentky. Děkuju moc za vaši podporu. Pokud se vám bude dnešní video líbit, nezapomeňte mu dát like, taky odebírat můj kanál. Polovina z vás, co se díváte na tohleto video, jste odběratelé a druhá polovina nejste. Pokud každý z vás, co nemáte odběr, ho dáte, tak mi pomůžete prakticky vzhledem ke sledovnosti tady toho videa přidat nějakých 800 až 1000 odběratelů. Takže pojďte do toho, vám to nic neudělá, mi to moc podpoří, ty konci jdeme na 2000 odběratelů, to je další meta, ke které se pomalinko blížíme. Takže díky moc, tak jestli nezapomeňte povolit oznámení, pište komentáře, sledujte mě na Instagramu a my už se můžeme vrhnout do dnešního dílu. Minulý díl byl, řekněme, relativně úspěšný. Dalo by se to tak říct. Dokázali jsme remizovat se Stuttgartem, s naším přímým soupeřem o udržení 2-2 gólem v 88. minutě. Druhé utkání bylo jako přeskopírák s Hertou Berlín, taky 2-2 v 88. minutě jsme vyrovnávali. V obou zápasech jsme vedli 1-0, v obou nám soupeř otočil na 2-1 a v obou jsme v 88. minutě srovnali na 2-2. Potom jsme absolvovali utkání s Barnem Mnichov, když jsme s ním hráli poprvé, tak jsme prohráli 8-0, teď už to bylo jenom 4-0, ale ten zápas poznamenala hlavně penalta v nastaveném čase prvního poločasu, která za mě byla doteď neoprávněná a zlomila ten zápas, kdo ví, jak by se to bývalo všechno vyvíjelo. Dneska nás čeká už ovšem o něco těžší díl. Z toho důvodu, že hrajeme s Moučí, hrajeme s Freiburgem, hrajeme s Lipskem. Bude to náročný díl, protože když se na to podíváme, tak Freiburg je opravdu naším úplně nejpřímějším soupeřem. Pokud bychom dneska dokázali porazit Freiburg, bylo by to poprvé za celou sezonu, kdybychom se dokázali dostat úplně z těch sestupových vod a dostali bychom se na barážové místo, protože je to chvilinka, co jsme se dostali z toho úplně posledního místa. Mohuč, 9. Je to na tom podobně jako Hertha Berlín, kterou jsme dokázali remizovat, no a Lipsko, které je 3. Takže bude to podobný díl jako v minulé, přímý soupeř, potom střed tabulky, potom vrchol tabulky a naším cílem opět dnes je získat 4 body. Minule se to nepovedlo, byly to body 2, i tak to bylo ale úspěšný díl, když to vezmu kolem a kolem, každý bod je pro nás hrozně důležitý. Přestupovém okně jsme byli neaktivní, nemáme peníze kvůli bankrotu, takže nepřivádíme nové hráče, navíc mezi volnými hráči jsem neviděl nikoho, kdo by byl nějakým způsobem zajímavý. Jinak jsme se přehoupli do té druhé poloviny sezóny, takže máme tady tento díl, pak nás čeká druhý, třetí, čtvrtý a 5 dílů a končíme. A potom uvidíme, co bude dál, budeme lamentovat, záleží, jak dopadneme a potom to bude na vašem rozhodnutí, co bude s Kolínem dál, jak budeme pokračovat. Nicméně teď už se na to pojďme vrhnout, čeká nás první zápas, který, pokud bychom v něm získali bod, bude to úspěch. Sledujeme tady zasněžený trávník německé Mohuči a nastupující namotivovaný hráče Kolína, kteří
se budou snažit o další bodový zisk. Teď se nám v posledních zápasech celkovém součtu docela dařilo získávat nějaké body, byly tam i nějaké výhry. Lukas Podolský samozřejmě dělá s tím týmem možné i nemožné. Otázka je, zda to bude stačit za dalších 15 zápasů na to, aby se Kolín udržel v Bundeslize, či ne. Tady ta naše sestava soupeře. Vidíte sami, Jakub Hromada tady hraje v rozestavení 4-1-4-1, tak to je první překvapení. Jakub Hromada v sestavě Mohuče. Naše sestava, pokud se nepletu, bude úplně identická jako v posledním zápase. Bráně Švebe, obrana Schumacher, Iberský, Dan Ketterbach, záloha Jago, Lám, před nimi Weber, Thielmann a Lemperle a vepředu Duke. Tak to je to poskládáno. Na stílečce připravena další sedmice hráčů, trenér Lukas Podolský, samozřejmě to všichni dobře víte. Tak jdeme na to, tahle ta nejnáročnější série ve FIFA, jakou jsem kdy hrál, může pokračovat. Ten trávník je strašně bílý, já vůbec nic nevidím do toho naší bílý trasy a bílý balon, úplně z toho bolí oči. Tak to je masakr, tak tohle to jestli nějakým způsobem zvládneme, tak to bude hustý. Já nevidím vůbec nic. Tady to je zajímavý rozehrán, tohle to je šance, Weber, je to 1-0. Krásně se hráno, Leo Sajt, no tak to je škoda. Nádherně sehraná akce, Weber to trefil z první, tady to Duke udělal dobře, ale no Weber to teda tak nezvládl. Thielmann čeká na ten správný okamžik, aby nahrál Dukeovi. Zvládl to dobře, ale Duke už do toho musel tak jako klepnout, aby o něj definitivně nepřišel, vlastně z toho nebylo vůbec nic, tak z toho aspoň bylo nějaké zakončení, ale jdeme opět kupředu. Škoda tady té nahrávky. Pozor! Švébeho zákrok. No to byla pěkná rána. Ale Švebe se tam natáhl jako pavouk. Další šance, ale spíše taková propagační, Švebe to zvládl. Se štěstí jsme zvládli i tady tu situaci nakonec a Iber z raději přenáší úplně na druhou stranu. Což se docela vyplatilo, protože se nám podařilo zrychlit hru, ale Thielmann tady nemá absolutně žádnou podporu. Ale překvapil nahrávku na Duke'a. Ten přidával Lemperlemu. A bohužel to opět skončilo v propadešti dějin, tady ta akce. Ale pozor na tuhletu chybu. Zase drobnost chyběla k tomu, abychom šli dopředu. Nepříjemnost! Švebe chytá. Další rána z dálky, z velkého vápna. Švebe fantasticky. Trvalo to, než Švebe podepsal snížený kontrakt. Musel klesnout finančně poměrně o dost. Ale nakonec souhlasil s tím, že pomůže, ale teď! I když si na balon sáhl, tak ho musí lovit ze sítě, protože tohle bylo skvěle sehrané. A míč, který šel vyrazil na tyč, nakonec stejně skončil v jeho bráně. Výborně sehráno, krásný balon tady. No, kolik chyběl, aby to šel by chytlo. Moc ne. To je škoda, podívejte se na to. Duke tady posílá balon na Thielmanna, Thielmann je rychlým fotbalistou, tady je Thielmann, zkusí to sám! Riemann ho vychytal.
Další rána, Švébe chytá. Mouč nás tlačí. Je to konec prvního poločasu, bohužel prohráváme 1-0 a nutno podotknout, že je to stav zasloužený. Tady to je výborný bán na Duke, který ho zpracuje, je faulovaný. To byl jasný faul, penalta, rozhodčí nic. Tak teď nechápu, proč rozhodčí nepískl pokutový kop. Nicméně ten sníh je strašný, já opravdu, mě z toho bolí oči. No to se nedá hrát, to jsem si ještě upravil monitor, aby to bylo trošku přijatelnější. Ale rozhodčí nás teď jednoznačně obral o penaltu, tam vůbec nevím, tam nebylo vůbec co řešit, tam byl jednoznačný faul. Vůbec o tom nehodlám debatovat. Pozor, tady ten další nebezpečná akce! Další obrovská příležitost, kterou opět zachránil Švebe. Jdeme tady kupředu sice, ale je to hodně takový prapodivný pomalý postup, nedaří se nám překonávat tu obranu linii, nedostáváme se moc do šancí. Kolik těch míčů se ještě odrazí k hráčům Mohouče, už by ten balon taky se měl odrazit k nám. Teď to udělal výborně Kilian. Hrává Tielmanovi a ten už zase brousí lineu. A teď vysílá Duke, ale Duke na to nemá rychlost prostě, bohužel. V 70. minuta utkání budeme muset trošku více otevřít hru, protože je to stále jenom o gol, to je samozřejmě hratelné a tohle to je obrovská šance! A není to gol, Duke přihrál špatně. Se nám už dlouhou dobu nedaří získat balón, je tady tyč. Už je tady 78. minuta, tady už je potřeba se vrhnout směrem kupředu, tady už není na co čekat, bohužel. Musíme jít dopředu. A tohle to byla naprosto příšerná přihrávka, co to mělo zase bejt. Samozřejmě na pořadu dne je střídání, museli jsme protočit ty hráče. Tady je takový obus, který je čerstvý, ale okamžitě to zkazil. A teď napadání, které by možná mohlo teoreticky vést nějakému úspěchu a vede. Tohle to je šance. Tohle to je velká šance. Není to ani zakončení na bránu. Ibers nezvládl tady to přebrání balónu. A Švebe vyráží na rohový kop. Nedaří se nám zatím útočit, ale možná teď! To je šance! Ne, kam to až bylo ta přihrávka? Ne. Prostě všichni stojí ve vápně a čekají na to, že se něco kouzelného stane, nestalo se nic. A my tak prohráváme s Mohoučí 1-0. Tohle bylo špatné utkání. Za prvý jsem vůbec nic neviděl, na tom se nedalo hrát. Absolutně nehratelný podmínky. A jinak to bylo zápas, který nám vůbec nevyšel. Jak obvykle jsem spokojený, tak dneska to byl špatný výkon. Bohužel je tady drobnost, která se stala, a to, že náš příští soupeř Freiburg, který měl být naším přímým soupeřem teď tady v tom zápase už o to, abychom se zbavili těch sestupových vod, tak vyhrá nad Stuttgartem. Což je asi jako nejhorší možná kombinace, tím pádem se oba dva týmy přiblížili. A Augsburg, který prohrál, se tím pádem propadl, ale my v tuhle chvíli tady ztrácíme na to záchranné místo, v úzovkách záchranné místo, 5 bodů. Máme zápas dobu proti Augsburgu, takže teoreticky, pokud by se zadařilo porazit Freiburg, tak bychom vlastně na oba dva týmy ztráceli pohopové 2 body. To bylo fajn. Nicméně porážka by znamenala velký problém, protože pokud bychom prohráli, tak budeme ztrácet opravdu těch 5 bodů na Augsburg. No a Freiburg nám ustřílí na 8 bodů a bude po legraci. Takže tyto utkání s Freiburgem bude možná ještě důležitější než to předchozí utkání se Stuttgartem. Tak koukám, že tentokrát jsem zvolil červený míč, aby ten balon byl vidět a zrovna sníh není. Tohleto
Mě docela štve, tohle to by mělo být trošku líp vymyšlenější a nevadí ho, prostě dokud bude zima, bude hrát červený míčem a to nebudu vyspat, že zase nic neuvidím. No a teď je tady pro nás zápas, v tuhle chvíli zápas roku. Hrajeme doma, před domácími fanoušky a hrajeme s Freiburgem. A bude to opravdu zápas o bytí a nebytí. V případě ztráty v tomhle mači se dostaneme do obrovských problémů, který jsme se zatím dokázali tak nějak vyhýbat, zatím tak nějak jsme dokázali vždycky zapnout ten správný okamžik. Ale je to velmi těžké, každý ten zápas je náročný hrozně. Sestava jasná, neměná, ono nemáme taky moc čím jako vymýšlet. Stejná sestava jako v minulém zápase. Ten zápas s Moučí mrzí, to byl zápas, který se dala uhrát remíza, jenom prostě, no nějak to nešlo prostě, nevím, co to bylo. Teď je tady zápas, který má prostě ty tři body musíme získat, tady se nedá prostě dělat nic jiného, než získat tři body, protože pak nás čeká ještě Lipsko a tam si úplně nedělám naděje na to, že bychom nějaký bodový zisk z toho zápasu urvali. A je tady okamžitě nebezpečná, to je Demirovič! A tohle bylo teda hodně těsné. Divím se, že Demirovič nešel do zakončení. Teď výborně Lemperle. To byla obrovská příležitost, kterou tady teď útočník Freiburgu doslova do písmene spál. Thielmann se tady teď výborně prokousal. A posílá tvrdý balon až na druhou stranu. Lemperle ale byl na něj krátký. To je škoda. Dobrá myšlenka. Teď je tady Weber. Weber to udělal výborně, Lam, palí a Flekon ho vychytal. Dobrá akce, v 10. minutě. Ale z toho rohový kop. Tady je rozhraný nakrátko, tady je Lemperle. Ale přišel balon velice rychle. Ale ještě jsme z toho nakonec urvali další rok, tak tohle byla skvělá práce nakonec. Tak se s tím asi nebudeme mazat, protože tam pošleme Thielmannem. Sebere si tam Duke, ale ten na Webera a ten úplně mimo. Myslím si, že Weber nečeká, že ten balon k němu poletí. Věrní fanoušci Kolína zaslouží absolutorium tady za tu sezónu. Drží s týmem, i když se mu nedaří. I když ten tým zbankrotoval, zkrachoval. Weber teď vysílá Duke'a, Duke musí pozastavit ten svůj pohyb a nahrává Lemperlemu, Lemperle, Lemperle! Bude z toho asi jenom roh. Tři hráči tam se běhli k Lemperlemu, strojen. Duke minul, ale dobrá první 20 minutovka z naší strany, je to aktivní. Katerbach přihrává Thielmannovi a Thielmann už maže zase směrem k vápnu, Thielmann. A zase to bude jenom roh. Tak nakonec ani roh. Teď obrovská chyba, které možná dokáže využít Lam, ale nemá příliš velkou rychlost. A bohužel nedokázal ani přihrát. Ten seběh trval, jak Dukeovi, tak nevím, kdo to tam byl ještě. To bylo na Duke'a, Duke se žene. Ale ani jeho balon nenajde žádného adresáta. Roh rozhraný nakrátko s následným centrem. Dobrá myšlenka, ale nesetkala se opět s nějakým adresátem, který by ten balón mohl přebrat a něco s ním udělat. Teď ale chyba! Tohle je balón na Duke a tohle Duke! Nedal! Duke netrefil bránu z první, byla to těžká pozice. Duke to zkusil, ale vůbec se netrefil mezi tři tyče.
A teď pozor tady na tu příležitost našeho soupeře a výborně Katerbach teďkon zachránil. A ve finále můžeme ještě možná i dobrý, jako tady je Tielman. Musíme balon na Duka a od Duka ten balon končí. Prostě my se nedokážeme dostat řádně do finální fáze. No, obrovský problém s přechodem a pozor. Pozor na to, výborná defenzivní práce, je to gol. 47. minuta, už jsme za nastavením dávno, rozhodčí samozřejmě nechal tu akci dohrát. Jak už to tak bývá, že to bude prospěch a Freiburg vede 1-0. A to je obrovský problém. Byla to první střela Freiburgu na bránu. Šťastný odraz. Že ten balón padl přímo k Salajovi. Ten to netrefil úplně nejlépe. Ale stačilo to na gól. To je pěkná, tady to je Diego, opět to nevedlo k zakončení na bránu, to je prostě neskutečné, my se tam dostaneme, ale veškerá akce prostě končí zblokované. A pozor na tady to, Švebe je tam dřív. Ještěže tak. Schumacher to teď bere na vlastní bedra. Prochází neskutečně, Schumacher výborně. Posílá balon na Webera, Webera! Zase je to zblokované! To snad ne. Balon, který Weber nedokázal vyvést ani odkopnout, prostě ho ztratil. A potom rána jako z dělatera trefila Schumachera. No, Schumacher ty ruce dal hodně daleko od těla, tak to je problém. Freiburg může zvýšit na 2-0, proti může být Schwebe proti Petersenovi a... Petersen netrefil bránu, Schwebe šel na druhou stranu. A díky tomu, že kapitán Freiburgu přestřelil, tak ještě žijeme. Nejhorší je, že i pokud bychom dali ten vyrovnávací gol, tak je to málo, my potřebujeme vyhrát. Teď jsme ve fázi, kdy nám to nejde ani dopředu, ani dozadu, tady Tielman, ten to zkusí, zase je to prostě zblokovaná rána, opětovně. A pokaždé zblokovaná střela. Samozřejmě teď vrháme už všechno do ofenzívy, tady už není na co čekat. Vůbec nemáme čas na cokoliv vymýšlet, ale Duke ztrácí balón. Opět je to bez zakončení a je tady break. Duke jde sám proti Švébemu, který vybíhá, je přelobován, je to 2-0. Tady to utkání je prostě jeden velký zmar, nejde nám nic, možná teď Miller dává gól úplně malinké drobné naděje, v 90. minutě snižuje na 2-1, ale tady to utkání je zmar a znouzecnost, nedaří se nám nic vůbec, tohle byla opravdu konečně povedená akce, ale bojím se, že přichází příliš pozdě. Když by se nám podařilo získat ten balon hned, kdo ví, jestli bude mít vůbec čas, ale hráči Freiburgu to zdržují, jak to jenom jde. A daří se jim to bohužel, bohužel. A ve finále ještě kupředu. A ve finále ještě dají gól. Tak tohle bylo hodně mazácky zvládnuto, protože i kdybychom ten balon získali, už stejně nic nestihneme. A v 94. minutě dává Freiburg ještě jednu branku.
A bohužel tady to zásadní utkání nezvládáme a sice dokonce ještě hodně zápasů, ale tady ten byl velice, velice stěžejní a my jsme ho nezvládli. Utkání končí. A stejně tak i končí naděje na to, že bychom se teď odšpuntovali z těch sestupových bod alespoň do té playoffové příčky. A teď ta příčka zase hodně daleko. A k tomu nás čeká Lipsko. Přitom střela jsme měli strašně moc 12. Ale všechno blokovala defenziva. Defenziva Freiburgu. Ve finále pouze dvě střely letěly na branku. A z toho pouze jedna se ujala. Bohužel tady situace po 21 zápasech začíná být velice kritická, protože v tuto chvíli tady Freiburg odskočil na 8 bodů až na 13. místo, kde je společně s Arminií Bielefeld. No a vlastně v tuto chvíli my opět můžeme cílit pouze na Stuttgart a Augsburg, kteří jsou před námi opět respektive 6 bodů, což je strašlivá porce. Se Stuttgartem samozřejmě ještě budeme hrát závěru sezóny, takže tam ta možnost bude, ale i tak. Jediné, co je pozitivní, je, že Greuther Fürth je stále za námi. Ten taky postupně prohrává své zápasy. No a nás teď čeká Lipsko, které momentálně stále dřepí na třetím místě za Leverkusenem a Bayernem Mnichov. A jako úplně bez bodu se mi tady z toho dílu nechce, ale vypadá to tak bohužel. Víte, tady ve sněhu zavátám Lipsku, v Red Bull aréně, kde se místní celek připravuje na bitvu o povinné 3 body proti Kolínu, který reprezentujeme my. A jenom vždycky, když se tak jako nadechneme, tak potom ta série vždycky nám ukáže, proč je tak těžká, proč je ta challenge bankrot tak hrozně náročná, protože jsme zase zpátky, kde jsme byli několik dní zpátky. V momentě, kdy to vypadalo, že se zvedáme a získáváme body, tak přišly zápasy, které nás zase spražily. Tady nemůžeme nic překvapit, tady opravdu dnes. Dnes zkoušíme experiment, dneska nehraje Duke, až nejlepší střelec, ale v útoku nastoupí Weber a pod ním nastoupí Miller. Velice silná sestava Lipska v rozestavení 3-4-2-1 do toho další hráči na stíhačce. Velká ofenzivní síla primárně. A tady vidíte naše hochy. Primární změny tady opravdu Miller pod Weberem, Weber na Hrotu. A zkouším to vzhledem k jeho rychlosti, vzhledem tu nějaký, tak by se tam mohl prosadit. Vidíme. No a okamžitě to Weber prokázal napadání, když získal balón Kličko a okamžitě vystavil Orbána žluté kartě. No tak to je výborný vstup od Webera, ten ukázal, že by mu to na pozici hroťáka mohlo vonět. Hned zisk balónu a ještě žlutá karta pro soupeře. A teď ještě Weber přihrává do velké šance! Thielmann! To byla slabá střela, Gulaš neměl problém. Ale je to ze strany Lipska hodně rozháraný začátek a my jdeme opět kupředu. A tohle to je Weber! A Gulaš chytá další obrovskou šanci, pátá minuta zápasu. A už jsme měli dvě obří šance, jak to, že to není gól? Weber! A Gulaš chytá i třetí tutovku. Lukas Podolský vypadá klidně, ale podle mě je teď jako na trní, protože ten úvodní tlak zcela vedle, 4 šance během krátké chvíle. A Red Bull Arena se teď třeba stala v základech. Pozor, tady je Poulsen,
A teď Švébe, a nebude to ani roh. Škoda, se to nepodařilo opravit spíš na aut. Než takhle do středu pole. Nemůžeme se z toho klinče teď vybrakovat. Nakonec jo, fuj. Tady opět Weber, který čeká na strávný okamžik, aby dál Millerovi. Miller, a to je červená. To je jasná červená, absolutně bez debat. Miller šel sám na bránu, ano. Červená karta pro Bongondu, který fauloval v tutovce Millera zezadu, který už šel do zakončení a bude to asi jenom volný přímý kop. Bylo to na hraně, ale tohle byla gólovka, ano, je to volný přímý kop. To zkusíme, no. A, no, nebyl to špatný koprutek, ale že jsi měl problémy. Ale budeme teď hrát prakticky skoro 60 minut přesilovku. Samozřejmě budeme dál pokračovat v obezřetné hře, ale mohla by to být samozřejmě postupem času určitá výhoda. Co to podařilo pěkně vykombinovat našim hráčům. A teď přichází právě ten uvolněný prostor. Tady je možnost. Ne. Ale možná se to ještě podaří, ano. Jsme na balonu dál. Tady je Weber, tady je Miller, jeho další šance, je to gól! Ne, to offside, zase gól z offsideu. Miller byl na té hraně, ale nedokázal se tam protlačit, no tak to je škoda. Ale dvojice Miller-Weber, to nevypadá vůbec marně. Způsobuje od začátku zápasu obraně Lipska velikánské problémy. Způsobila už i dvě. Vlastně tři gólové šance, žlutou červenou kartu. Ale pozor, teď pozor, Švébe, výborně. Nesmíme zase dostat gól do kabiny, už by to bylo po několikáté. Je potřeba už ten poločas udržet. A bude to v pořádku. To byla obrovská hrubka, Poulsen dává gól. Tam byla hrubka na polovině hřiště a půstane prostě na zastavení, to jen prostě nejde bránit. A ať jsem se stahoval, jak to šlo s hráčema, tak prostě nešlo to. A Poulsen dává gol, tak to je ohromná škoda, že hned takhle v úvodu poločasu uděláme chybu rozehrávce. A dostaneme také zbytečnou branku. To je ten rozdíl, my jsme měli taky úvodu poločasu prvního, asi čtyři šance, nedali jsme nic. Lipsko dalo jednu, kterou mělo. No a Lipsku potom gol narostly křídla, je to 2-0, zase Poulsen, prostě neodstavíte ho, i kdybyste se snažili sebe víc. A bohužel, jak to vypadalo dobře všechno, tak najednou je všechno fuč. Prostě nikdo nedokáže Poulsena odstavit od balónu. Tohle pumelice na blížší tyč, neskutečná rána. Nicméně teď je tady naše přejetost Tillman! Ne, prostě naše střely míří přímo do Guašiho. Ten s nimi tím pádem nemá žádný problém. Ale to nejsou nezajímavé možnosti, tohle to bude asi zase offside, nicméně to bude i daleko. Oh, Gulaši mazácky. Tohle to je vynikající balon na Millera! Miller! Gulaši ho zase vychytal, to už není možný! Je to 3-0, je hotovo. Už jsme měli hodně otevřenou obranu samozřejmě jako v závěru zápasu, ale tady to utkání, to je prostě...
tady se přesně reflektovalo tu náročnost tady tý challenge, kterou hrajeme, protože takových šancí, které jsme měli, to prostě je neskutečný. Jedna střela v závěru, kterou likviduje Švébem. A to je jeden roh. Z Lipska už si tady buší do psychicky i fyzicky zdevastovaného Kolína. Je to opravdu strašlivě náročné. Je to porážka 3-0, ale je to zápas, ve které jsme klidně mohli vyhrát. Ani kde by neřekl ani popel. Je to škoda, do toho utkání jsme skvěle vstoupili, měli jsme spoustu šancí, potom jsme šli dokonce do přesilovky, kdy byl stoper Lipska vyloučen. Dokázali jsme tak uhrát první poločas, dali jsme gól, který nám nebyl oznán kvůli offsideu. A nakonec to všechno dopadlo 3-0, kdy jsme prostě nedokázali držet půlsena na úzdě. Nicméně pro celkový vývoj to nic nemění, i Stuttgart s Augsburgem na tom zůstali stejně, to už jsou asi pouhé dva týmy, které nás budou zajímat do konce sezóny, už asi nikdo jiný, protože i Arminia, i Mainz, pojďte se, kde je Freiburg má fazon, vyskákal až na 11. místo, takže Augsburg a Stuttgart, to jsou týmy, přes které teoreticky by byla naděje na udržení se. Je tam jedno místo úplné jistoty, jedno částečné a dvě sestupové. Pro 4 týmy moc prostoru není. V příštím díle nás čeká Frankfurt, potom Greuther Fürth, to bude taky zásadní utkání, a potom Hoffenheim. Takže úplně identicky zase to máme tak, že hrajeme s Fürthem, který je pod námi, s Hoffenheimem, který je 7. a s Frankfurtem, který je 5. To bude těžký díl, nicméně Greuther Fürth prostě musíme porazit. Tam neexistuje jiná varianta než vítězství. Cokoliv jiného by byl obrovský průšvih a musí prostě vyhrát. Dneska jsme tam nezískali ani bod. Bohužel dnešní díl je lze prohlásit za neúspěšný. Jsme stále na 12 bodech. Nedá se nic dělat. Příští díl musíme zabojovat a třeba to vyjde. Pokud se vám dnešní díl líbil, nezapomeňte mu dát like. Taky dejte odběr na můj kanál, pokud to ještě neděláte. Povolte si oznámení, pište do komentářů, zakupujte permanentky. A já se na vás budu těšit u dalších, mějte se hezký den. Ahoj.